Já nevím jak vy, ale já miluji kombinaci chutě čerstvé ryby, opravdu čerstvé, to si ukážeme, jak čerstvou mám na mysli. A k tomu nějakou těstovinu, pastu, úplně nejlepší je, když bude krásně čerstva. A co si připravíme, bude treska, k tomu domácí tagliatelle s chili, česnekem, bazálkou, sušenými tomaty, takže easy takový letní recept a vítejte pořadu, co bude dnes k večeři. Jak jsem sliboval, že vám ukážu tu tresku, tak tady mám nejdřív ale suroviny na domácí těstovinu, takže nějakých 250 gramů hladké mouky, dvě celé vejce, jeden žloutek a necháme si to bokem a teď vám chci ukázat tuhle tu dobrotu. Když si zajdete do nějakého většího marketu a koupíte si čerstvou tresku, tak sledujte, že ona takhle prostě při sevření dokonale ještě peruje a pouští tu svoji šťávu, jo? Tak to je úplně ideální prostě stav. Jedině takhle vždycky budete mít perfektně šťávu na tu upravenou tresku. Dále budu potřebovat na omáčku úplně jednoduché suroviny. Sušený tomát, máslo, česnek, čili, parmezán, trošku bazálky, zeleninový vývar, který mám tady, sledujte, prostě poctivý, vyloženě z mrkve, celeru, petrželky, trošku žampionu dávám, jedno rajče na barvu, no a hlavně sůl. Sůl na co? Na těstovinu, protože když se vaří těstovina nebo pasta, jak tomu chcete dneska říkat, tak by měla být voda slaná jakoby mořská, to je první prostě zásada na vaření. Druhá je, že ve větším množství vody. A nepočítejte s tím, že když si koupíte balíček špagety, tak to uvaříte ve 2 deci vody, jo? To nefunguje. My se vrhneme rovnou na přípravu toho těsta, které už jsem tady vždycky dělal, protože já zastávám názor, že je lepší si udělat domácí čerstvou těstovinu, než kupovat sušenou. A úplně jednoduše takhle zase dvěmi prsty propracuju takové to základní těsto, abych neměl ruku jak sněhulák. A potom, až se to začne dokonale lepit a spolupracovat to těsto s vaší rukou, tak dokonale propracujeme kompaktní hmotu, kterou necháme 2 hodiny v lednici odpočinout a já už mám zase těstičko dopředu připravené, abychom rovnou zase mohli sjet to těžké vaření, jo? Tak super, prostě silou, 5minutovým intenzivním hnětáním připravíte takhle dokonale hladké těsto. My to samozřejmě zase budeme vyvalovat na tomhletom strojku, na těstovinu, na pastu, kterou koupíte prostě běžně ve specializovaných obchodech s domácími potřebami. Tohle stojí by oko nějakých 600-700, takže to zase není žádná nějaká drahá hitparáda. Akorát já už mám tady opět připravené svoje těstičko po 2 hodinovém odležení, takže úplně jednoduše rozbalíme z folie. Trošku podsypeme hladkou moukou. Tak. Můžeme nepatrně uříznout, aby se nám to líp rozvalovalo. A opět úplně klasika. Zase začneme na nejširším až úplně na tenký. Uděláme dlouhý plát, ale z toho plátu si budeme krajet takové kousky, ze kterého pak budeme dělat ty tagliatelle. Někdo vyslovuje tagliatelle z G, tak to je špatně, jenom tagliatelle, jo, ička prostě to Gčko tam nevyslovujou. Tak, výborný, voda se vaří, tak trošku hodíme tempo. Tak a my máme připravené krásné 3 pláty, které, jak jsem sliboval na začátku, nakrajeme si asi na tuhle tu dílku by oko nějakých 30 čísel. A na tomhle nástavci, na ty tagliatelle jednoduše v klidu si takhle projedeme nudličky, jo, domácí. Super. Jedny a stejným stylem úplně do pohody další 2 pláty. To jsem udělal jenom z poloviční dávky těsta, protože jsem vám chtěl ukázat jenom tak maximálně 2 porce. Když si to uděláte, nebo teď, když to takhle chytnete a připravíte si takové hnízda, jo, a necháte jednoduše v pokojové teplotě vysušit, dáte do uzavíratelné nádoby s víčkem, tak máte výbornou domácí sušenou pastu, která vám vydrží, pokud se vám tam do ní nerozjede plíseň po 14 dnech, třeba i 3 týdny, jo. Takže máme osolenou vařící vodu, pošleme tam ty tagliatelle takhle hezky. A důležitá věc je, máme čerstvou těstovinu, takže zapomeňte na nějaké 8minutové vaření, ale opravdu necháme teď tak, já nevím, 30 vteřin zavařit, probublat, nechat projít varem, scedit na plech, olivový olej, máme připraveno a můžeme se zase vrhnout na rybu a výbornou máslovou omáčku s chili, česnekem, bazalkou a parmezánem. Tak, těstovinky máme hotový.
Takže si to jenom trošku přehodíme, uděláme prostor, aby se nám pánev začala hned nahřívat. Perfektní. Takže jednoduše scedit. Není třeba, hlavně ne, není třeba. Vy to nesmíte proplachovat vodou, jo, těstovinu. Nechte jenom takhle úplně lehce okapat. Tak, super. Tak trošičku oliváče, aby se to neslepilo. Výborný, dáme to bokem a už teď si tady v klidu můžu dát i tady na obě pánve nepatrně olivový olej, protože začneme dodělávat úplně rychlou omáčku a hlavně dokonalou taky rybičku. Takže čím začneme? Tak asi tím sosíkem. Takže vezmeme si 3 stroužky česneku, protože ta omáčka bude máslová, takže ten česnek se krásně v tom vytratí. A úplně v klidu ho sekněte jenom takhle nahrubo, jo. Není třeba vůbec nějak divočit z jemností. Ta omáčka má být lehce pikantní, ale taky nebudeme přehánět čili, takže tam dám tohle množství, jo. Dal jsem 1/4 z čili papričky, to je úplně ideální stav. Necháme lehce dozlatová, ale dozlatová, protože nikdo nestojí o chuť spáleného česneku. Teď si vezmu krásnou šťavnatou, prostě úplně dokonale masitou tresku, ochutím z jedné strany soli, tak stejně i z druhé. Nebo z druhé. Trošičku pepře, ale jenom na jednu stranu, jo? Takhle bohatě stačí. Tak, čihneme, co dělá tohle ta pánev, tak ji trošku ještě přidám. Tak, to je vončo, jo? Ta treska by se měla opec, ne smažit, takže pokud tam máte dostatečné, až moc dostatečné množství oleje, jednoduše takhle lehce osušíte. Tak a rybičku necháme tak minutu a půl z jedné strany. Sledujte, co dělá česnek. Vezmu si sušené tomaty a úplně v klidu je seknu takhle lehce na širší nudle. Tak, pošlu to tam. Nepatrně zahřeju, promíchám a už tam budeme dávat teďkom ten výborný, jak jsem říkal na začátku, poctivý zeleninový vývar. Tohle množství, teď si klidně zase můžete tomu přidat, necháme svařit na jednu polovinu nebo dokonce až na jednu třetinu, aby se mi z toho vytvořila taková hustší omáčka. A potom po troškách do toho budeme zapracovat studené máslo. Proč studené? Protože kdybyste do toho dali máslo, které má pokojovou teplotu, tak se vám to opět dokonale oddělí. Budete mít máslo na jedné straně panve a tu omáčku, ten vývar na druhé. Takže to můžete vylít akorát do dřezu a začít znovu. Takže je vždycky dobrý to nechat svařit opravdu na minimum. Zatím čihneme na rybku a pak zase budeme po troškách přidávat máslo. Tohle je ještě málo, nechte tu rybičku krásně do hněda vždycky, aby měla dokonale oříškovou barvu a hlavně i příchuť. Zatím si můžu vzít bazalku, která půjde úplně na závěr do té omáčky. Jenom mi takhle v klidu seknu na hrubo, takže rybka se dodělává, omáčku prostě dokončíme až na závěr a těstoviny máme hotové, takže pohoda. Tak sledujte, jak se nám dokonale zredukovala ta omajda. Teď ještě k rybce pošlu takové množství tymiánu, ale citronového. Trošičku másla nechám rozpustit do takové hnědé barvy, tím to voglazu, rybku vypínám. Důležitá věc je, aby ta rybka po teplné úpravě ještě takhle krásně pérovala. Nesmí být vyloženě tvrdá, jinak z toho budete mít takovou vysušenou tresku, jo? Tak, to si necháme ještě rozpustit a teď mě sledujte, co budu dávat na tu pánev. Dám máslo a takhle zvolna nechám rozpustit. Když se mi zdá, že už se to moc to másličko nerozpouští, opět bouchnu na oheň, nechám zavařit a znovu zase. Jo? A tenhle ten proces dělám tak dlouho, dokud nebudu mít krásně hladkou krémovou smetanovou omáčku. Máslovou. A vezmu si trošku parmezánu, pošlu tam asi tak 3 lžíce. Nebo 2 stačí, jo, bohatě. Tak, perfektní, už teďkom to můžu vypnout. Sledujte, co nám udělalo to máslo na té rybce, takhle tím to ještě krásně proliju. Máme hotovo, jo, dokonale šťavnatá rybka. Vezmu si bazálku, šoupnu ji tam. Tady čerstvou těstovinku.
Vůbec se nebojte, že se to takhle slepilo. Ono se to krásně promíchá tou máslovou máčkou a bude to úplně do pohody. Tak a teďko, jestli se mi zase podaří, tak nějak elegantně naneseme na talíř tu perfektní máslovou máčku s těma taliatelama. Tak, úplně super práce. Nebojte, nebudou to jenom suchy ty tága, ale ještě tam dáme krásně ten máslový sosík, takhle pěkně. Což krábněte, oni jsou dokonale oglazované, takže se nebojte, že by byly nějak extra suchy. Tohle je perfektní, takhle ještě, jo. Super. Teďkom vezmu krásný šťavnatý kousek rybky. Nádhera úplně, k tomu ještě nějaké italské červené vínko a pohoda bučine. Bazalku úplně na závěr, když tam máme sušené tomaty, tak dáme i sušený tomát. Otřeme ucintány okraj, abychom to měli úplně v ažuru. A my máme dokonalé maslové taliatele se sušenými tomaty, česnekem, výbornou šťavnatou treskou a já vám přeji dobrou chuť. Thank you.